pojď sem, pojď. No, pust Elišku. Tady pojď. Tak. Tak, dobře. Dávej bacha na Elišku, jo, kdyby měla tendenci taky skákat do ohně, tak... Taky nenechám připálit, aby nám nal. Tak. Počkej, ještě opíkej, ještě si to opět pořádně. Ne. A oteď si to, ale, oteď si to v ruce tenkrát. No, takhle, no, šikulka, takhle si ho dej, no. A trochu nad ten ohnínek, dej si to nahoru. Víc nahoru, vejš, Eli. Vejš a nad oheň. No. Tak, to máme. Takhle. Takhle víc na ten oheň. Tak, a zatočíme s ním. No a zatočíme s ním, tak. Tak se ho tak drží. No. Šikulkami. Tak to už asi stačilo, ne? Tak si pojď pro ten tvůj chlebík. Tak je horkej. Je trochu horkej, tak si ho nech vystydnout, jo? Chviličku si ho počkej, až vystydnout. Táčo! Ježiš, to je nána! Ty to stareš teda! Koho ti sežrala párek. No ale mazej! Ale mazej! Tady vyválila. A můžeš to omejt, je pitnej ten toto? Na ten pitnej bude. No chraň tě pambu. No to jsem teda neuvídala. A nevím kde, ale další tě. To je kromě. Tady. Takže no to teda ne, tohle. To teda ne. To jsme si nedomluvili, že bys tady byla na pár. Jak to papa? Teď je natočená pajíčka, jak se rozpůluje. Tak ukaž. No, už je v pohodě, tak si dáme. Mám si do ručičky dáme. No. No, tak si dám chlebík. No. Zajímavý, že ten oheň hoří až do snáčů, tak klidně neprská. Já peču mamince. Ty upečeš mamince potom? No. Tak ty pak upečeš strejdovi, no? Ej, dodo. A tady pokusím se odložit ty špekáčky. A musíte koukat teda i pokud to nejde. Chceš nakrájet už ten špekáček, Dodo? Ne. Tačinka si hraje. Ale to není horký, asi to je. Nevím, kde to já snad. Ale ona boba nažrala, ty nechceš.
Gáčo, co to je? Stačí ti kroužky. Já jdu bědat. Ty opečí sklejdu. Gáčo. A máme hořčici, že I bez toho bylo dobrý. Už jak dlouho jsem neměl opečený